Nejčastější chyby jak kluků, tak i holek při komunikaci vlastně se svým protějškem. To je přesně naším dnešním tématem. Já budu moc rád, když toto video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti už neuniklo žádný další video. Budu taky moc rád, když toto video podpoříš alespoň dvěma komentáři. Podíl se o svůj pohled na dnešní tématiku dolů do komentářů a jako druhý komentář mi napiš, jaký máš den. Popřípadě, v kolik dneska plánuješ si jít lehnout. Nebo jestli se na tohle video díváš ráno, v kolik jsi už lehl nebo lehla. Každopádně my se nezdržíme, užij si dnešní video, jdeme na to. Ještě než přejdeme k prvnímu bodu, připomínám ti, dole vidu v popisku všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci, taky tam najdete odkaz na Buy Me a Coffee, pokud byste se rozhodli nás jednorázově v naší tvorbě podpořit. Pojďme se ale podívat na první chybu. Jako první chybu zde mám nezájem. Jakmile daný člověk s vámi komunikuje, vy máte v ruce telefon a někomu odepisujete. Není podle mě, samozřejmě, jestli taková situace nastala, tak ano, v ten okamžik vás to omluvá, ale nemyslím si, že ta konverzace, to odepsání by nepočkalo tu minutu dvě, kdy vy vlastně s daným člověkem komunikujete. Pokud daný člověk je vedle vás a mluví na vás, zkrátka jednoduše snaží se získat vaši pozornost a vy čumíte do telefonu a jenom říkáte v tenhle okamžik jste úplně zkazili svůj nějaký první dojem, pokud je to vaše seznamování, nebo jste zkazili celkově ten dojem o vás samotných. Pokud si tohle děláte a neuvědomujete, zaměřte se na to, jestli náhodou tohle neděláte, protože v ten okamžik vy jako dívka úplně se uzavíráte od toho, že kluci se s vámi budou chtít seznamovat, ty jako kluk vlastně v tenhle okamžik tu svoji úspěšnost, co se týče samotného flirtu a seznamování, zmenšuješ o 50%, neli o 100%. Druhá chyba, nebo druhý bod, co už bude týkat samozřejmě páru, které se trošku znají, nebo zkrátka lidí, které už mají mezi sebou aspoň jistým způsobem lehký vztah, a to je, že neprojevujete žádným způsobem žárlivost. Neříkám, že máte žárlit úplně hystericky nebo cokoliv podobného, nicméně, když daná dívka od tebe jako od kluka bude cítit, že ty si vědom toho, že je opravdu krásná a tím pádem máš to nutkání si ji hlídat, tohle stojí bude projevovat ten zájem, bude jí to darovat ten pocit jedinečnosti. Pokud ty jako dívka budeš na kluka jistým způsobem žárlit, lehce žárlit, ten okamžik ty mu budeš zvyšovat sebevědomí. A pokud se kluk bude s tebou cítit sebevědomě, tak právě s tebou bude chtít být, protože ty mu daruješ ten pocit. Jako třetí chybu zde mám, opakuje, že všichni kluci jsou stejní, nebo jako kluk opakuje, že všechny holky jsou stejní. Není nic horšího, než házet všechny do jednoho pytle, i přesto, že velice často mi opakujete, že já to dělám ve svých videích, samozřejmě vždycky existují výjimky, ale není nic horšího, než když ty vlastně při komunikaci s člověkem budeš tomu druhému protějšku říkat, o, holky, vy jste stejně všichni stejní, nebo ty budeš klukovi říkat, ježiš, vy kluci jste stejně všichni stejní. Bože, tolikrát slovo stejný jsem řekl. Zkrátka jednoduše tohle to už sama o sobě, když to slyšela nebo slyšel, slyšíš, že to nezní moc dobře. Jako čtvrtou chybu zde mám narcismus. Pokud se bavíme o narcismu, co se týče mužů, tak kolikrát, pokud ty jsi tak natolik zahleděný sám do sebe, tak možná se s tebou holky nechtějí seznamovat kvůli tomu, že si myslíš, že zkrátka jednoduše na ně nejsi. Ano, skutečně existují tak velcí narcisté, že zkrátka jednoduše oni jsou nejhezčí na tom světě, oni vcházejí někam do místnosti a za 3 minuty se musí jít zkontrolovat, jestli jejich účest je dokonalý. To stejný dámy platí pro vás, jakmile tohle to budete až moc se soustředovat na svůj vzhled, ten moment si může budou myslet, že nejsou pro vás ani dost dobrý, protože vy zkrátka jednoduše se budete prezentovat jako ti nejdokonalejší a to bude jistým způsobem váš protějšek odpůzovat od vás. Jako pátou chybu zde mám, že neumí se zasmát vtipům toho druhého. Ty si sám myslíš nebo sama myslíš, že ty jsi ten nevtipnější, očekáváš, že všichni se budou smát tvýmu vtipu, ale ty sám nebo sama neumíš tomu druhému projevit, že je pro tebe vtipný. Neumíš mu projevit to, že on je skutečně ten, kdo ti dokáže zlepšit náladu. A to je samozřejmě taky chyba. No a jako další chybu zde mám, že v momentě, kdy komunikuješ s někým, kdo se ti líbí, tak si jim komunikuješ, jako kdyby si byl s kámošem na pivě. Já sice souhlasím s tím, že ano, atmosféra by měla být uvolněná, skutečně neměl by se být nervózní, ale neměl bys to až moc přehánit s tím, že budeš buď mluvit vulgárně, nebo oslovovat, jak se nemá, nebo zkrátka jednoduše budeš otevírat témata, které se nemají. Dámy a pánové, tohle je pár základních chyb, to zní divně. To jsou chyby, které často kluci nebo holky se svým protějškem dělají. Podělte se o svůj názor na dnešní tématiku dolů do komentářů. Budu taky rád za tvůj like, odběr, zvoneček. Budu taky rád, když se podíváš na moje další videa. Užij si krásného pozitivního života, těším se na tebe zase příště. Zatím ahoj.